sobotu 1. prosince se v Družkovicích konaly předvánoční farmářské trhy. Jak je to s přípravou na takovou akci, nám řekl starosta obce, pan Milan Živný. Pane starosto, je těžké zorganizovat vánoční farmářské trhy? No, já bych řekl, že jo. Je to prostě těžký je v tom, hlavně teda vybrat počasí, což se nám daří, to vidíte, jako prostě je sluníčko. Když si to vemu naspátek, tak ve čtvrtek jsme byli z toho úplně zdrcený, protože to počasí bylo takový, že jsme mysleli, že to musíme udělat mimo to hřiště. Jo, já bych chtěl poděkovat těm mým zaměstnancům, kteří se na tom podíleli, tak to vidíte, jako prostě ty vstany a všechno kolem, jako. A já bych řekl, že jako je to těžký udělat to, organizovat ty trhy, než ve městě, protože to děláme zadarmo vlastně a s láskou. Zajímavou součástí trhů byl i prostor pro děti, kde si mohli vyzkoušet svoji šikovnost při zdobení vánočního cukroví. Předvánoční farmářské trhy v Družkovicích byly také trochu o mezilidských vztazích. Prezentovalo se zde totiž Jirkovské sdružení pro handicap. Informace o něm nám prozradila jeho předsedkyně Eva Šulcová. Občanské sdružení bylo založeno zhruba před 11 lety ve spolupráci s městem Jirkovem za účelem pomoci rodičům při dovozu dětí do škol. Zhruba před těma 11-12 lety neměli všichni lidé auto a byla potřeba handicapované děti dostat do základních škol. Občanské sdružení pro handicap založilo veřejnou sbírku, která byla založena za účelem vybrat finanční prostředky na nový automobil. A město Jirkov spolu s ostatními organizacemi přistoupilo k tomu velmi akčně a kolega pan Frič vymyslel název podpory Jirkov jede o 106, dal k tomu i takovou úžasnou jakoby myšlenku, kdy tedy když každý Jirkovák dá 15 korun, tak jirkovské děti s handicapem se dostanou do školy a je to úžasný nápad a myslím si, že opravdu se to všem moc líbí a akce je tedy velmi, velmi úspěšná. Já musím říct, že je úžasné, že nejenom tedy Jirkov jede o 106, ale že i ty přilehlé obce se připojily k této akci a myslím si, že to má velký celospolečenský význam, který přispívá k tomu, abychom se k sobě chovali hezky. Takže já bych chtěla si ještě na závěr poděkovat, protože dnes jsme na farmářských trzích ve Družkovicích a předtím byly trhy ve Spořicích. Obě organizace nebo obě obce se rozhodly podpořit pro handicap, přestože mezi našimi dětmi ani Družkovické, ani Spořické děti nejsou. A myslím si, že právě to je ta úžasná podpora, která je potřeba ve společnosti, aby když někde existuje, kdo potřebuje pomoc, tak abychom pomohli a neznali hranice. Tak vida. Místní akční skupina vlastně pomáhá cestou pořádání farmářských trhů i postiženým dětem z Jirkova, které nemají to štěstí, aby se mohly projíždět na koních jako ty zdravé. Držíme občanskému sdružení pro handicap všechny palce, aby akci o 106 dotáhlo do úspěšného konce.